Zdravím, tady je Hornet.cz, tady to nás u dalšího videu z tanku online. Tentokrát u prémiového, u druhého oficiálního prémiového videa, které se snad neposere. No, takže co bych na to řekl? V aktuální době máme opět hodně peněz a po dlouhé době se do... No, řekněme to jinak. Jak asi víte, v nedávné době, nevím, nějaký 3-4 měsíce, možná 5, tanky oficiálně, jak asi víte, většinou pro malé, pro menší levely byly k dispozici tak 3-4 kity. Ano. Jenže, jak asi vidíte, já v levelu Warrant Officer 3 už mám jen jeden. A tak nějak asi víte, že jsem měl hodně zálusk na kit se jménem Matrix Kit. Kdy jsem chtěl především Thunder, ovšem jak to tak dopadá, tak bohužel od nějakého 24. srpna, tudíž něco kolem třech, možná i čtyřech měsíců prakticky, už nebyl v prodeji. A pokud byl, tak jsem takový kokot, že jsem to zrovna prošvihl, ale myslím, že ne. Každopádně, dneska se tu dostalo do prodeje korzárky, což je něco podobného, akorát, že místo barvy Matrix, kterou zrovna nemám úplně v lásce. No vlastně, korzár je úplně něco jiného. Mimo Vikinga. Korzár kit na rozdíl od Matrixu má barvu Roger, Matrix má barvu Matrix, jak jinak. Twins M1, což Matrix má Tundra a ochranu tady má Panther M1, což zrovna nevím, co má, je proti Tundru. To je Grizzly. No, jak asi vidíte, Grizzly M1 by se mi hodil celkem, ale i tak. Každopádně rozhodl jsem se a i po té, co jsem se s někým poradil, tak jsem se rozhodl, že si koupím tento kit. Jak víte, tak peněz jako mám furt dost, nemám to za co utrácet a nemám chuť to tady skladovat. No. A 57 tisíc přeci není zas tak moc, přeci 65% není úplně u každého kitu. Když se tady koukneme na Pitbull a 50, tady 45, i když tohle jsou takový už ty větší, 60 tady, už si, no 40, no, zrovna Paladin to je 70, ale to je výjimka. Každopádně, myslím, že korzár by se vyplatil, i když už bych, i když vím, že by se mi hodila další M2, jenže já... Jediná M2, kterou bych si v aktuální době mohl pořídit a nezabilo by mě to, tak, nebo M2 kit, jo, já to malu. Taky myslím, že akorát Osaka a to pouze přes obchod. Jenže já už Huntera mám, takže nemám důvod. Plus další věc, proč možná Korzára bych chtěl, tak je ještě zajisté rozšířit si trošku, jak vidíte, trošku zlepšit si účet, přeci jen těch M1 nemáme zas tak moc. A Roger se mi zdá lepší jak Matrix, i když tak nějak jdu sám proti sobě, ale to je jedno. Každopádně budeme mít tím pádem ochranu proti Twinsům. Ano, tady vidíte Pantera, toho máme v desíce, ani nevím z jakých barvy, klidně můžeme se kouknout, ale mám pocit, že to bude ze Swampu, jo, ze Swampu nejspíš. Swamp tohle většinou měl. Každopádně nebudem otálet, jak vidíte, teď na sobě mám poupravenou, mírně poupravený Siberian kit, který prakticky furt používám. Takže tak no. Takže myslím, že už 4 minuty natáčíme dnešní video, toto video bude mít zas nějak kolem hodiny. Možná míň, možná víc, ale doufám, že spíš míň. Doufám, že tentokrát vás tady bude trošku víc, protože minulé, i přesto, že jsme se nakonec dostali na nějakých 20 lajků necelých, tak mě to celkem zklamalo. Během livestreamu tam byly průběžně tak 2 lidi. Což je celkem jako blbý. Každopádně i tak. Myslím, že můžeme teda se pokusit koupit toto. Jinak hlavním úkolem dneška mimo tohohle tak je otevření kontejneru a to za 3 bitvy. Ještě 3 bitvy, aby jsme se dostali do top 3 ve vyhrávajícím týmu. Otevřem si tudíž jeden weekly kontejner a jeden kontejner.
Jak jsem možná říkal i neříkal, původně toto video mělo být buď to z účtu Party Vevo, bohužel nedopadlo to, protože stejně já na tom účtě už moc rád nehraju teda. Ale no, jinak abych vám odpověděl na otázky, ne, žádný soutěže o mý účty nebudou, nechystám se o to a nemám o to zájem. A kdybych končil, tak maximálně některý svý účty někomu přenechám, ale některý nechám umřít. Takže jsem odpověděl všem, co mají zájem o mý účty, takže... Tak no. Takže myslím, že si můžem koupit Korsára. Přeci jen o Vikinga mám zájem, Roger je taky hezká barva, Panther se mi hodí a Twins, no. Tam je to takový trošku sporný, ale co. Jdem si to koupit. Do you confirm the push case? Corsair kit for... No, 57 540, ty pičo. Víš, to ještě jenom měl říct, což neumím, no. Nebo jo? 57 000, jestli se nepletu. 540 crystals. No, asi jsem to řekl správně. Takže jdem si koupit tento kit. Osobně bych radši počkal, ano, na Matrix, ale jak jsem říkal, v mém případě je to trošku v prdeli, protože na ten Matrix už čekám 4 měsíce a furt jsem se ho kurva nedočkal. Jak vidíte, tak jako jsem velmi trpělivý člověk, ale tohle mě opravdu sere. Takže 17:38, video má být za 2 hodiny, což já nevím, jak dám. Ne, nejde, to bude premiéra. No, takže... Serem na to a jdem do toho. Ouko, máme Corsair kit, což je celkem hezký. Co si vezmem za protekce, no. Zatím si... Ty pičo, ale to je fakt hezký kit, ta barva se k tomu krásně hodí. Takže, jako u většiny věcí si to tady upgradenem hned na jedničku, ať něco máme. No, jako kdybych chtěl, tak si klidně vezmu něco toho, takovýhleho, ne? Jako já už tyhle ty obě zkoušel, jenže mě se to zrovna úplně nevyplatilo, bůh ví jak. Takže, jak to vypadá, nice. Každopádně ještě protekci proti Twinskům si upgradenem jednou. Přeci jen, já to musím mít po každý. Takže co vyhodíme, co myslíte? No, jako Fire je hodně běžný. Já bych vyhodil toho Shafta. Vyhodíme Shafta a jdem do boje. Takže co potřebujeme? No, potřebujeme tady tohle ty. Takže no, co dáme rychle? Assault, no. Co taky dáme vlastně rychle? No, ty rugby to nevím. No, my se ty dneska si těžko dáme, to už jsme dali včera, ale to je jedno. Takže už mluvíme 8 minut. Za tuhle dobu jsem prakticky už končil včera. Ty jo, absolutně jsem nepochopil, proč jsem vůbec to video vydával, ale co. Takže tak, no. Takže jdem na to. Angličtinu nastavenou máme, snad se nám to nesekne, jak asi víte, včera se mi to během 8minutového záznamu 2x dokonce seklo, což je teda brutál. Celkem. Já osobně doufám, že mě to... mezi takovýhle nuby mě to hodilo, no tak to jsem happy. To jsem happy, no. Jsem brutál happy. K takovýmhle malým levelu jsem se už dlouho nedostal. Kde jste, hovada? Já vás chci zabít. Jedem. Yes. Sice jsme ho nezabili, no opět. Měli bychom se zlepšit, tohle je katastrofa, co tu předvádíme teďka. No má normálně ten kit, ne? Možná jo? A já zatím nic neudělat, tahle mapa je na hovno. Říkám vám. Úplně nahoru. I když já taky po ní netoužil. A první kill, nice. Shit. Takže. To je čurak zajebaný. Ještě to má alteraci, idiot. Vyjebanej.
On se ještě idiot převrátil, no nice. To můžeme aspoň zabít. No ano. Tady ještě zabijem tohodle. My zabili ještě pak někoho. No jako ten Korzárky není špatný. Jako Twinsko se vždycky hodilo a vzhledem k nedávnému zlepšení vlastností u Twinska, tak jako říkám, že se mi to vyplatí. I když jako ono dneska se vyplatí prakticky každý děl, dokonce i Striker, který prakticky je jedno z nejhorších děl, co vůbec kdy vydali, tak dneska se vyplatí normálně. Teda u větších levů hlavně. No takže jedem do prdele, no tak do díry, no. Zabili jsme se, no nevadí. Takže Baron Officer 3 v takhle, no jako kdybych si vzal Freezu, hned je tady rozjebu. To vám říkám. Ne. Se mýlíš, kamaráde, nedáš. Ty chceš? Ty se ještě zabiješ, co? What the fuck? To je nikdy, jo, on si zase něco změnil. Oh nice, tady je to taková pastva normálně pro oči. Teda, nejen pro ty. Jo, všichni zdrhají do děr. Always. A tenhle mě sere strašně. Tohle je taková osina vzad v řidi. No, takže mrtvej, paráda. No, takže jak to vidím, je tady pár, ještě trošku pokosíme, tyjo, já už tady prskám na počítač, tak to už je špatný. Každopádně pokusíme se zabít tohohle kreténa. Nebo jako je pravda, že on to úplně kretén není, ale co? Sakra. Srdečně, kamaráde. Awais. Já jsem zabil sám, tak tohle je hodně blbá náhoda. Ale co, takže jak jsme na tom, první, myslím, že si nemůžeme stěžovat, takhle to, tahle, no, jinak v případě, pokud skončíme dřív než za 35 minut, tak ano, bude tohle video opět uměle, bude muset být opět prodlouženo, tudíž si zahrajeme možná i s Freezou dneska opět, ale co. Jinak Matrix už se mi v aktuální době tudíž tedy nevyplatí a tudíž si budu kupovat Tundra samostatně. Mrňový čurák, aha, tak tě zabili. Tak tebe jsme taky zabili. Nemůžu si pomoct, ten Corsair je nějaký moc dobrý, to ty Twinska jsou opravdu skvělý. Jako ten Viking to už není zas taková lahoda, ale ta ochrana je trošku vidět, teda jako ochranu proti tam tomu mám dobrý. Jako bylo by asi v high trošku nemít na takhle, oh shit, tío, tak mě se tady normálně takhle vrháte až. Katastrofa. How wise, tío, tady dva do díry spadnou, další se převrátí nebo co to bylo. A já teď jsem zapomněl řídit. Osobně doufám, že se při tomto videu zase něco nepodělá. A nebudu to muset mazat, což se snad nestane a myslím, že šance na to je malá, protože při těch videích většinou nejsem zas tak na tom špatně. Takže jedna mise hotová a máme 10.50, což je ta paráda na to, že jsem Dragger skvělý. No, no zase nám, takže máme 305 000. No, takže, řekněme, že tenhle kit se opravdu vyplatí a že to není žádná katastrofa. Prostě Twinska. Už to vypadá trošku líp. Takže novou paintu máme teda Rogera, kterýho jsem taky tak nějak chtěl. Je to prostě paráda. Máme o další M1 víc. Což je teda skvělé. Za mě. Takže natáčíme 14 minut, jak to vypadá. Co ještě potřebujeme? Assault a rugby. No. Takže jak já bych to viděl. Já nevím, pro splnění tohohle nemusíme mít nic. Já bych viděl, že půjdeme ještě na Assaulta. Ne, rugby. Na rugby tohle půjde trošku líp. Ne, serem na to a bereme Quick Battle. Překvapíme se, kam nás tanky hodí. Ano, úplně skvěle. To bude.
Jinak ohledně dalších videí, i přesto, že vám to možná ještě řeknu jednou na konci, tak s dalším videem nejspíš můžete počítat někde koncem příštího týdne, opět v tomto čase možná. Takže... Oh shit, kámo, to nedáš. Já ti věřím, že to nedáš, always. Ale já to mám taky nedal. Always. Fuck. No sorry. Takže. No. Tady to teda moc pozitivně nejde, tady to nevidím vůbec dobře. Jako 5 minut prohráváme a tahle mapa je pro ten leky poměrně na nic. No, řekněme, že to asi, že ne, že bychom ukončili zrovna hru, to asi těžko, to je úplná blbost, ale vidím to na ukončení téhle mapy. Jako vím, že stejně bych něco viděl, ale tohle je zbytečná mapa. Zrovna pro ten Lekit je to trošku nevýhodný, jako ten Bob Brusk, ano, je to taky píčovina částečně ta mapa, ale no, řekněme, že je to furt lepší než tohle. No tak tady je to ještě lepší. Sice už proti sobě nemáme tak malý levely, což je jako škoda, ale nemyslím si, že by to dopadlo nějak do špatně, sakra. Tady máme zase 3 prdele smutků. To je velmi pozitivní. To je velmi pozitivně ní. Sakra. Tady je moc dragevo. Takže. Terminator má vcaru grupy, wow. Neskutečné. Sakra. Ty vole. Zase jsem se dostal špatnou mapu do špatného týmu, to je v prdeli. Je v skutku v hajzu. Jako obvykle zde budu mít svůj obvyklý slovník, takže se případně omlouvám a no, pokud jste slabší povahy, tak se na toto radši ani nekoukejte, protože to nemá žádný smysl. Ale co? Co naděláme? Zatím jsme nikoho nezabili, což je teda ubohé velmi, vysoce ubohé až. Bych řekl. Ale co no. Takže pokusíme se zabít tohle nevinného Smukyho malého a sakra, tady nějaký čurak zastřílí do nás. A ono je to zase tenhle a my jsme se mu konečně pomstili, no tak to je paráda. Říkám vám, že tohle je to nejlepší, co jsem si přál za dnešek, normálně zabít tohle zajebance. A podminovat to tady částečně, i když to se mi asi nepovede, no. Ale ty Twinska jsou opravdu otravný. Jako, já jsem taky celý... úplně... nepříčetný, když se mě snaží zabít Twinsko, ty vole. A tady těch idiotů tady zase je to neskutečný. Ten na zabití. Hele, chlapec se nám snaží schovat do zabije. Always. Prosím, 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 yes! Always. No, jako čekal jsem, že mě zabijou, ale i tak jsem spokojený. Tohle jsem čekal všem. Takže, paráda, my se pokusíme sehnat tamto, i když nevím, nevím. Zajisté, že jsme to dali. Kámo, nevím, k čemu ti to bylo teda. Teda mě to možná k něčemu bude, ale jako, nevím, nevím. Takže, rail tam je. Chcipni, yes, někdo zemřel, ale nevím, ale já ho nezabil, bohužel. Takže. Fuck, tak tohle nedopadlo. On si vzal fire, sakra, co to ne, toto nebýt dobré. A my se půjdeme snažit
zachránit naši skvělou základnu, teda máš skvělý tým, ale... Oh shit, tak jsem v hajzlu. Čistě řečeno. Vzhledem k tomu, že tohle dáme. Oh shit, tak to sám no, netušil. Teď ještě zařiď moji smrt a já tě zabiju. Teda nemám jak, no, jako mohl bych se přihlásit do druhého týmu, sice by mi to trvalo nějakou dobu, ale co. Teda pokud není plné, což asi bude, no. Ale co, no. Takže pokusíme se opět něco udělat, což nevím, jestli nám dopadne, protože mě tady nějaký čuráci furt zabíjej. Takže to nejspíš nedopadne. Jako obvykle. Takže. Away. Tak toto bolelo. Au. Tak to nedopadlo. Jako tahle mapa očividně není pro toto zase stvořená. Myslím, že asi nejlepší by pro tohle bylo Gravity. Které jako opravdu, tam by se ten lekit opravdu hodil. Tam bych, tam prostě jako Gravity CP. To je hodně dobrý, to je hodně dobrý. CPčko Gravity. Tam tenhle kit je tak úplně ideální, že nevím. Nevím, jak bych to porovnal, ale vím, že je to něco božskýho až. Takže. No a sice jsme pitomci, že jsme ho nechali projít, ale co? No, já myslím, že bychom mohli jít jinam. Doha je... To jsme podělali. Já taky, teda. A Weiss. A jsem v hajzlu. Tak jsem v hajzlu, no. Takže se pokusíme něco udělat s tam tím pánem. Oh shit, děkuji. Já se tisíce za to můžu nějak ne... To tam rankaply. Něco mi říká, že tohle už nedám. I když nevím. Ty ripery mi tady tak rychle mizí, až se to nezdá. To vám říkám. Takže aktuální mise zachránit ty, no. Chcípni, dobrý. Chcípnu, sice jsme ho nezabili my, ale i tak, dobrý. 185 expů, což je teda, no. Řekněme, že to není úplně dobrý zas tak, ale... Co? To vůbec nevadí toto. Takže tady pár idiotů pozabijíme. Přeci jen budou úplně zmatení. Chcípni, dobrý, umřel. My jsem na 7 minut. A jedem dál, takže 10 ku 3, což není zas tak špatné s Korzárem. Sice ano, minulá bitva byla možná... Ne, tam tu nemyslím vlastně. Sice tam to byla částečně lepší, ale to nevadí. Takže 11 ku 3, což je paráda. Kámo, kam zase jedeš do háje? Jsi jaký píčus. Ty jsi dal úplně v prdeli zas. Ne. A můj. Yes, chcípnul zmetek. Toto jsem si pral, abych chcípnul. Tak toto bylo dobré. Aua. Tak tohle jsme nedali, no. Zdá se mi to nebo nás nějak míň. Zdá se mi to nebo... Nebo jsme tu malý levely. No, takže prohráli jsme 1-0, bohužel jsme nedosáhli svých cílů, tudíž jsme to v prdel krásně podělali. Každopádně jdem na další mapu a snad tam se nám zadaří. Což osobně doufám, že ano. Takže jak to vypadá, no. Tohle nevypadá nějak lépe teda, řeknu vám na rovinu. Tahle mapa pro Twins úplně není ideální. Ale tenhle nepřítel je pro tuto výbavu doslova ideální.
vlastně klasická noobská výbava. Co vám mám na to říci? A kurva, tamhle někdo má něco typu Matrix. Jedem. O, sice ano, mohl bych mu konkurovat, ale... No tak jo, minimálně proti top jedem. Hlavou. Cípni. Jo, dobrý. Jako zdatný válečník jsem toto dal. Tyjo, ty máš tu... Tohle barvu jsem zatím neviděl, teda se přiznám. Mám pocit, že to byla jedna ze special, ale nevím. Awais. Kde seš, mrcho? On se nám tady zajebal? Ne? On je někde zase v háji. A tady zrovna máme double armor, no tak to je paráda. To je zrovna to nejlepší, takže 25-20... Tak tady mám pocit, že vyhrajem. Nevím jak je, ale tady musíme vyhrát teda. První skill, jako musel by se jim brutálně změnit tým, co si... Ty pičo, tak tohle je něco. Barva Inferno a malý level jak stvíně. Toto se, tomuto Sarika... OP. Nebo ne, mu se říká idiot. Nabušený idiot možná. No. Teoreticky je to uražení člověka. Teda, oni za to můžou vlastně tanky, za to nemůže on. Tady někdo má Matrix, to chcem. A musíme si vystačit s Korzárem, kurva. Jovojsi. Ty ses nám tady zabil. Kamaráde. To je strašný s tebou. Je tady vůbec někdo? Já mám normálně pocit, jako by tu nikdo nebyl. To je jejich základna, tady nikdo. Je totálně nikdo. Ty se jako snažíš o co, vole. Duha je, kdy jsou flagy. Jo, tamhle nějaký debil zas má flagu. Sakra. Tak to je v háji. No. Ty máš našu flagu. Kamaráde, tě zabijem. To je svaté přísloví všech killerů. Zabij toho čuráka s flagou. Jedem do háje. Tamhle zase někdo krade flagu do háje. To nevím, jestli to dáme, no. Ale něco dáme. Tady chlapec se snaží z pěti úmrtí. On je ještě někdo horší jako on? OK. Tak to je pro mě velmi překvapivé. To je velmi pro mě překvapivé, no. Takže teď messenger... What the fuck is this? Co tohle je za sračku? On tam nějaký čurák dal minu? Paráda. To je za skokot. Jaký čurák? My name is pro, takže my name is noob. Takže se ho pokusíme zavít, pokud tam někde je. Ty pičo, tady zas 20 min do háje. Teda s tím jsem měl asi počítat, hádám. Teď jsem to podělal a padáme do díry. Jak píčusové. Co jsme podělali brutálně, jsme prostě kreténi. Zajebane košo. Takže. Tak nejsme bohužel v top 3, protože jsme strašný kreténi a nechali jsme se zabít, takže jsme úplný idioti. Takže musíme zabíjet. Když musíš, tak musíš, jak se říká. Takže musí a já musím. Jo, tady zas tři nebo čtyři proti jednomu, jasný. Tak to já nedokážu, protože oni tady ty pičo něco. Takže jsem totálně v hajzlu. By mě zachránila jenom ta flaga, jenže já nemám na ní nárok, očividně. Takže v háj. Cípni. Jedem do hajzlu, jedem.
Ty pičo, miser mi. Prdele, mě zase tady všechno dochází. A já to měl ze star. Zrovna, no tak paráda. Teď mám ještě pomalý tamto, no tak to je. Jsem zrovna poslední. Jako chtěl by to asi zrychlit toho vikinga, jsem pomalý jak blázen teda. Holy shit. Já zrovna dostal. Takže jsme se dostali mezi top 3 zrovna, no paráda, já to tušil, že to tak bude. Takže 14, no 30 minut, což je skvělé teda. Takže, jak to vypadá v aktuální době? Já nevím. Takže, zbývá nám poslední ještě mapa, teda pokud se jí vůbec nějak dočkáme. Na tyhle mi se nejspíš serem, protože za chvilku o té mapě již bude splněna délka těch nějakých 35 minut. Tudíž jako není důvod, no. Takže quick battle. Schválně, kam nás to přenese. Doufám, že někam na hezké místo. A tak no. Takže. Tentokrát jsme na ASL-ku, no paráda. Chcípni, dobrý. Takže zabili jsme a jsme první, který někoho zabili. Nice. Tam to, ty to nedáš, kámo, bohu. Tyjo, vy se tam hned tak zhlukujete. No tak to je katastrofa. Oh shit. Oh my god, já to dal. Chcem tě zabít, vole. Yes, zabili jsme ho. Tak hned je to lepší, říkám vám. Toto se mi povedlo velmi. No, už jsme na 50% z tamtoho, takže možná za chvilku bude aj hvězda. Zase. Což se mi páčí, což se mi velmi páčí. Opět další člověk, který se nebal a nebyl píčus, dal flagu. Vše velmi pozitivní, jsem za to rád. A já se pokusím ještě něco udělat. Juggernaut. Jerem. A kurva, to jsme podělali. Tak jsme to pojebali. No. Myslím, že by se mi tu hodil strašně vulkán, jako... No tuhle mapu se pravidelně hodí. Jaký pičus tu odpoluje. Hej. Se snažím zjistit, jaký kokot po mě střílí Twincem. Tak mě nech. Prosím. Takže musíme se snažit o to, aby jsme vyhráli, takže musíme pomáhat týmu jen co to jde. Takže. Takže, jak to vypadá? Teďka už blbě. A tak jsme to podělali. A je 10, dobrý jako. Musíme akorát ty flagy nějak zmáknout, jinak jsme v high. Takže 33 minut, no. Vychází to dobře prostě. A dal? Jo, on dal, chlapec to dal, no tak paráda. A sakra, teď bych tam asi chodit neměl. Chlapče, sereš mě, víš o tom. Vole, vás tam zas je dneska. Mě se 101 podělal. Kamaráde. Já nemám rád jeho korejce, ale zrovna ty jsi jako jej ten typ jeho korejce blbýho. Jo! Tak tohle je dobrý. Tohle si nechám líbit. Máme 30, což je teda neskutečné, doufám, že vyhrajem, což jako vypadá, že jo. Tím se nějak ten tým zatím jak se tomu říká, nerozpadá, že...
Takže zase malé přerušení, už po druhé, ale to je jedno. Takže jak to vypadá? No, vypadá to velmi pozitivně zatím. Myslím, že to můžeme dát. Co myslíte? Co myslíte? What do you... Oh, kurva, tak tohle nedáme. Toto nedáme, toto nedáme, toto nedáme, toto nedáme, ale... No, někoho jsme zabili. Tak jsme nikoho nezabili, no. Já tenhle tým fakt nenávidím, oni se nemůžou pojít... tak od nás už někdo odešel, no tak paráda. To je trošku ještě větší šance na výhru normálně. Ta šance na výhru nám normálně ještě zvyšuje se. Každopádně minimálně mé skore v aktuální době je na tom dobře. Ale to je čurák zajevanej, pitomec. No tak ještě mě donutit zabít sama sebe, no tak to je v piči. Takže 300 máme teďka, no. Modlím se, aby jsme vyhráli, teda nemodlím, protože nejsem věřící, takže... No, teda teoreticky věřící jsem, jenom ne v Boha. Kamaráde, co ty tu děláš, prosím tě, o co se snažíš, prosím tě. Nemáš na to, tak jdi do prdele. Takže, já se... tak jeden z hlavních nám právě odešel, no tak to je paráda. To ten tým na tom dneska zase je. Chcípni. Tak tohle nedáme. Awais. Dlhá je, co tu děláš? Tak mě zabili, mě zabil tenhle idiot, tak to jsem teda na tom špatně. Ale dobrý, máme 50 a já jsem teďka druhej v aktuální době, což je jako pozitivní. No, takže 37 minut, i tak se to bude nahrávat poměrně dlouho a to mám na to hodinu, no tak jako paráda. Řekl bych, že je nějaká 50% možnost, že to do těch 19.30, co chci dám, ale je taky... nějaká možnost, že to nedám. Což je ho problém. Chcípni. A ten Corsair je opravdu dobrý. Jako minimálně teď se mi vyplácí. Teď jsem umřel. Jako to délko už není zas tak dobrý jako u Freezy, ale ještě to jde. Ještě to jde, říkám. Ivano, jí se to seklo, nebo co, že tady je znova? Já myslím, že on to byl jeden z těch dobrých. Najednou se podívám a on je tady poslední z 50 expama a jedním úmrtím. No zajímavý. Oh shit. Awais. Seru na to. Do hajzlu, já jsem jakej debil. Jsem to podělal. Takže se pokusíme zabít jeho Korejce, pokud tam je. Tyjo, vás tady je. No, takže vyhráli jsme, takže máme to, co jsme chtěli. Tudíž dnešní video je trošku kratší, ale myslím, že to uvítáte. Takže co jsme zjistili, že Korsárky se opravdu vyplatí, pokud jste dobrý dragger a umíte s tím, což já minimálně na party bobo nejsem. Takže nejdřív jdem na co? Nejsou plísiny, já si tím akorát přivolám smůlu, si vezmu jinou barvu, ne? To je ještě horší, sakra. Jak to vypadá s tímhle? Já myslím, že vím, jak to vypadá. O, paráda, to je ještě lepší tohle. Tak tohle se mi líbí. Tohle je ještě lepší. Ne, vezmeme si klasický Roger a do prdele já zase tak dělám, no.
Každopádně, než si otevíráme Weekly, ten je přeci jenom nejzbytečnější. No, nějaký ty, jak spy máme. Takže 40 minut, což jako by mohlo dopadnout. 8 batery 4. My jsme nedostali repery. Nebo jo, nebo jsem blbej. Nebo jsem slepej. A jako možný je hold všechno. No. Rok. No, já myslím, že nemá cenu toho spěchat, stejně dostal nějaký shit. Tak proč ne? Takže Double Armor set, což jasně, že je úplně ohovněn, takže v dnešním videu jsme si koupili Corsair kit, ukázali jsme si, jestli vůbec za něco stojí, což očividně ano. Dívím se, že můj playlist mi na tohle video vůbec vystačil a doufám, že to tady nějak neřve, protože jináč mi YouTube zablokuje kanál. No ne, jdem si prdel. I tak je to jistá šance, takže... Takže myslím, že to z tohle videa bude všechno. Já nevím, co bych vám dal ukázal. Otevírání imaginárních kontejnerů například. No já nevím teda. Každopádně... Corsair jsme si koupili. Já nevím, co vám bych ukázal, nic asi no. O, tady už máme konečně vyhlídku od jakých to je levelů. Je to katastrofa. Každopádně doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud se vám líbí má tvorba a ještě mě neodebíráte nebo jste tu nový, tak nezapomeňte dát také subscribe malé doporučení, pokud chcete být jedni z prvních, co vidí má videa, nezapomeňte také na zvonek, ale jde jen o vaše dobro. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, jako jsem říkal, lajky, subscribery, blablabla. Doufám, že to tady řeknu jednou, ne. Každopádně, z tohoto videa to bude všechno, možná už jsem to řekl, ale omluvte mě prosím. A uvidíme se u dalšího videa z tanku, ne nejspíš prémiového, zase za týden ve stejnou dobu. Zatím se mějte a u dalšího videa z tanku, ne případně Happy Wheels, zatím čus.